Zdravím, takže tady máme dnešní ráno a jedeme na hory. Máme krásný východ sluníčka a frčíme. Fanda to tady dává dohromady. No, nevím, jestli se tam vlezem teda úplně. Vyrážíme do Itálie, máme tady 2 řidiče, řidič číslo 1, řidič číslo 2 za kamerou. Já jsem první náhradní, to je druhý náhradní řidič. Začali jsme tak, že jsme si dali ráno co? Dali jsme si na truc pivo, takže až v Itálii. Takže na to sereme a do Itálie, to odříďte. A zatím to vypadá, že někdo půjde pěšky. A to jsou naši další cestující. Jsme vlastně my jsme úplně zbyteční. Přesně tak, a my jedeme. Lidi, dojeli jsme. Tak co, jak se vám líbí na horách? Hele, jako vypadá to pěkně, jako tady přemýšlím, že si tím snowboardem vyzkouším nějaký nový triky. A tamhle, tam, vidíš ty stromky? Tam můžeš dělat obloučky. Jasně, tak to je super. Co říkáš, Áďo, na cestu? Hele, já myslím, že skvělý. Tady 10 čísel sněhu minimálně, já myslím, že si krásně zaližuje. Já si taky myslím, bude to bomba. A ty paronamata, to je jako jiný jako extra. To teda, tak jedem, no nejedem. Prej tam je nehoda, teď jsem tam volal, co už tam prej Jsme tu, tady bydlíme vedle farmy. To je prosím farma. Že jo, Novis? Přesně, to je, když dostane Martu žížu, tak aby nemusel otravovat tedy italský holky o mlíko, tak si dojde tamhle za kravičku. Love it. No a pán říkal, že už odsud neodjedem, že asi trošku sněží. Bartos, kde jsme? Čekám. V Livinu. No, takže tady bydlíme, to je náš house a budou tady panoramata třeba zítra, anebo jak to říká Áďa? Co? Budeme se kochat s místními paronamaty. Jo, to je ono. Tohle jsou naše věci, prosím pěkně, na 5 dní. Vypadáme, jak se sem stěhujeme. Room tour. Takže, tady máme koupelničku. Tady jsem já trošičku hotová po 8 hodinách řízení, jo, záchod, jasně, pohodička. Opět já a tady máme bundičky. Vstupujeme do první místnosti, kde spíme s holkama. Tam je hezký výhled, jo, takhle si tady žijem. Tady si hezky ohřívám svoje lyžáky a tady máme naši společnou místnost, kde se vaří. Ty krásno. Kolik toho je? A co vaříte? Tady knedlo vepřozelo. Jasně, knedlíky, jasně. A tady to děláme pořádně, jasně. Ale já už nikdy nikam nejdu přes Airbnb. Ne, jako fakt ne, jako... To se z toho trošku hotovej. A my ani jako se tady jako máme dát věci, asi sem do těch poliček nejdeme. Znovu nevejdeme. Já to miluju. Jako to je můj uložený prostor, mám věci já doma, jo. Takže takhle my si tady žijem, že jo, Novi? Jste si úplně vyčilovaný. Já se vám věřím. Ale já toho moc nepotřebuji. Ty jsi spokojený, viď? Tady spí kluci jako nahoře, to je krása a to je naše luxusní kuchyň. Tak co byste chtěli stát to 3000 jako na osobu? Že jo, Fando? Je to tak. Jsi spokojený? 4 noci. Hodně. Mám mobil, tak Přesně. Hlavně, že ta lednička jde, že? Love it. Máš tady pojízdnou, musíš být spokojený. Ty to natáčíš, než děláš fotku. Do vlogu. Autorka vlogísku je naprosto vyčerpána. Se zvládám dneska. Na zdraví. Alkohol je metla lidstva. Pan další dáme víno s domyslem, jo? A dáme nějaký hry? Pro víno. Kde mít? Dobré ráno. Ahoj Noves, jak jsi na to dneska vyspal? Hele, spal bych ještě. Tady máme Jolanku. Jak vidíte, máme absolutně nádherný počasí, že jo, Áďo? Jezdíme do rukavic. A tam je Martos.
Čau. Takže jdem na to dneska. Muži v akci. Jo. Je to trošičku stěhu lidi na tý se trošičku napadlo, no. Marta, dobrý, že? Miluju. Nejezděte sem. Je to prostě... Aďa. Aspoň tě to nebolí. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. To ti dá jenom takový smrdl. Chodno taky. Je to dobrý, my víme, my jsme tím nepijem. Ty vole, tak tam toho dál. Estetik to vypadá, jakože... Jo, řekni vám do vlogu, jak se cítíš. Cítím se lehce opilem, což znamená, že mi nezáleží na tom, že je venku tak, jak je venku. Ale teď zním hrozně sofistikovaně, to se mi nelíbí. Vidím to bledě. Bledě. Já to vidím opile. Marešová, jak se cítíte v této situaci? Cítím se jako slupky a asi nezvládnu sjet ani jednu sjezdovku. A jak si myslíte, že se bude dnešní den vyvíjet? Zatím se mi to moc líbí. Protože život, počkej, jak to je? Protože život miluje mě a já miluji. Já miluju život miluje mě. Na zdraví. A few moments later. Alice, co si o tom myslíš? Ale lyžování není pro slabý kusy prostě, to jako... To je hotovo. Tady je hotovo. To je úplně vyřízený. Smysl mít nesoužně. Já buduju hudbu, hudba buduje mě. Beru kytám, koloběh energie. Já miluju život miluje mě. Věci dávají smysl. Na tom druhém je jenom maso a žádná humačka. Tak jak jí dám, když tak ho máš? Jo. A ještě ty než prostě smějeme. No, jestli už to víš? To asi něco dobrýho. To jsem nikdy neměl. Dá si šéf kuchaři udělají někde nějakou chybu, ale nevím, jak se tam ocitlo, jo? To taky smrdí, šéf kuchaří. Dobré ránko, máme tady další den. Trošku jsme nestíhali, tak jsme trošku uhonění, ale jakože so sorry. To je prostě dokonalý úplně. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns. Båda klubbar aldrig stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns. Båda stranden är min säng. Kan det bli kallare tro? Jag frågar mig. Kolik je tu sněhu? Není moc, že bych to trošku napadnout ještě. Trošku víc jak u nás, ale už moc. Ale jak na Vysočině je trošku. Där palmerna bor. Kliver av planet och den där häftan som träffar min kropp gör mig galen. Kastar min väska på rummet sekunden efter där vi är ute och spanar på damer. Det här är vad vi kallar för hajer. Tofflorna på nu för sanden är het. Vi stannar där sent och vi känner för det. Vad som händer efter det bara palmerna vet. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränder. Kusy, všichni odpadli. Už se to válej. Názor? Ne, bez komentářů. To stačilo. Nejhorší bude se zvednout. När man bränns, båda klubbar aldrig stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns. Båda stranden är min säng. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns. Båda klubbar aldrig stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns. Båda stranden är min säng. Dáváme na poslněnou.
Je to teprve 10., ale cítím se skvěle. Si jdeš to dolů? Hele, kličkuje mi to samo, takže v pohodě. Jakým směrem, ale? Co vy, ženy? My jsme už z půlky ready. Z půlky, víc než půlky. Aby to kličkovalo samo. No. My jsme tady trošku díl, takže my jdeme na 20. ale... Oni jsou z Budějek, tam se furt chlastá, Budějovičák, Budějovičačky, nebo tak nějak. These things, oh, inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda stranden är min säng. Už mám tak 200 metrů. Vi drar dit palmerna bor. A to jsme ještě ani nic nepili. Tak už máme do... No tak. Ale druhou. Já to miluji. A už to mimo. No, dáš špatně. Co my nevedem? To my nevedem. Båda stranden är min säng. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda klubbar aldrig stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda stranden är min säng. Can't disguise the way I could have wished 1,000 wishes for this night. I can't believe that it's finally me and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 do. Poslední den lyžování a kde jinde ho začít než na autobusové zastávce. A jaká je nálada? Netrpělivá. Netrpělivá, dobře. A zbytek? Umíráme únavou. Včera nám ujel, protože jsme přišli o 2 minuty pozdě. A dneska jsme přišli o 5 minut dřív a už čekáme tak 20 minut. Jo, to je ono, to je ono. Tady máme svoji private sjezdovku, kterou vybral Martos a je to velice kvalitní, vidíte? Co jsi zdala? Tiramisu. A co jsi dala k tomu? Bezlaktozový mlíko. A máš intoleranci na laktózu? Ano, ale v tomhle není žádná laktóza skoro. Ne. To je jenom pocit. To je mýtus. To je mýtus. Moje alergie je mýtus a já ho pokouším. You and me, just us and your friend Steve. Do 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 do. Whenever I feel like just letting go, and the doctor said to drink in moderation, but that's not my generation. And the doctor said to drink in moderation, but that's not my generation. And the doctor said to 20 let, prosím pěkně. 20 let, jinak je tady trošku jiná věková kategorie, ale into action. To jsou mé Top Gun modely. Jízda, jedem! Jak předposlední? Říká, že nesmím být poslední, tak se někdo vymlátí. Aha, tak předposlední jízda. Do you want to be in a vlog? For now. Jo, tak to chci asi taky tohle. Takový servis. A já. Jo, Lej, ty se tak máš. Máš takový servis. Jo.
Jo, je to fajn. Ale běžně byla sundám, ale. Jasně. Cítím problém. Čau. Tady taky. Namalujeme na sebe obličeje a je to. Ano. Jsme ready na veču. Ready po sprše zasloužené. Bolí mě koleno, jak zmrt. Mám tady modřinu, jak cip. A já proč mě bolí koleno. A tak. Tady vyvádíme, jo? Ať vypadá, jak když páchá sebevraždu. Jednorázově musí spadnout, ty se nemleť tady do hlavy. Ale to je jako nebezpečný, ne? Mě táhne na prsa. Takže jo, tohle je setup. No a Aďa za tebou skočí šipku, ne? Nevadí. To je jako představa, jo? Tak jo. Pak vám ukážem realitu. Takže... Martě se diví, že má mokrou prdel, nebo možná nediví a tahle ta tam spadla, takže tady má taky mokrou, že? Ale já jsem jí tahla ze stěhu. Ale bude to úspěch. A byl to totální úspěch, protože koukněte se sakra na ty fotky. Pak se k nám přidal ještě Martos a je to fakt bomba. Nastal den D, poslední den, poslední večeře, co tady trávíme. A rozhodli jsme se, že se zajdeme tady do nějaké luxusní místní restaurace. Bylo nám to navrženo našim hostujícím, nebo já nevím, jak se jmenuje. To je Dilip 2.0. To je to Lukáš. A prý sem chodí lidi jako ze Strepale a tak nás napadlo, že sem dojdeme. Zatím to vypadá, že se asi nedoplatíme. Jako zatím nám donesli něco, co jsme nečekali a nevíme ani, co to je. Já to tak zaberu, jasně. Trošku se teda jako bojím, že tady nahoře to vypadá jako kdyby to už jako někdo nebo něco mělo v sobě. No počkej, to už stačí radši. Jo, tak končíme, jdeme jíst. Dobrou chuť. Já nevím, ale vypadalo to hezky. To by byly obrázky. No vy jsi dal úplně Itálii prostě. Lasagne za 50 eur. To ještě nevíš, kolik stojí. No, no, se vykouzí tam. Už to víme, neříkejte nic. Je boj o holý život. Já jsem asi nikdy nejedla moc odpornější. Já to mám jako delikátní. Ale opravdu. Jolče má talíře na hlavě, jo? Vidíte to? Půl desátý večer, espresso. Love it. Jdeme z restaurace a Marta začala hrát fotbal. Vlogísek! Ale to si měl trefit někam, kde to uvidíme. Já ho vidím. Aha, já už nevidím nic. Aha. Málo! Že jsme opilé. Dobrou náladu. Jako vždycky. Já zdravím blog. Počkej, já to nevidím. Tady. Kopej! Já? Cestou. Tím směrem prý bych se dávno. Vysněží, jde to stěží. Auto! Aktivity jsme zase nestihli, protože naši biznesmeni zase pracují prostě. Zoufalství. Tak jdem spát. Jo. Dobrou. Krásný večer. Dobrou. Ránko. Dneska jdem domů a máme tady trošku prekární situaci. Fejlík. Tak trošku nám Peugeot tak nastartoval hned, protože to je moje životní láska a až si zase někdo z něj bude dělat srandu, tak víte co, jako jo? Nasrat.
s prominutím. A akorát Kijuška trošičku blbne. Kijuška bojuje. Kijuška bojuje teď o život, holej. Hoši, ujíždím s autem, už se nevrátí. Já už odjela, Áďo. Co si o tom myslíš? Čau, že to není baterka. Co pocity? Dobrý, radost. Radost, chytlo to a byla to nafta. Ne, já jí vozím na autě. Ale dobrý den, dobrý den. A kde jinde začít cestu domů než Kiko Milano? Musím říct, že to bylo fakt jakože mega dobrý. Inovi si to užil a ty produkty jsou super. Rozlučkový káves v Livinu. Poslední. Je to tady strašně krásný, ta restaurace. Adios! To je španělsky. Sakra. Hory. Někdo je sem pravděpodobně pravotec z Čech, podle Martinky při cestě sem. Chodil tak pilně zalívat, až vyrostly. Yes, to je ono. do Berlína. Čistý vzduch přes hory se líp dýchá. Speed limit mě teďka nezajímá. Salát, nejsi to ty, prostě normálně lidi si dají číze. Marťa. No, Já mám dojedy, jo. dobrou chuť. Ty přes to sklo něco vidíš? Já jo. Ok. Už jsme tady. Takže nazdar lidi. Neviděli jsme se celý jeden den a už jsme zase spolu. Je to tak, jsme se dlouho neviděli. Jsme se prostě chyběli a zapomněli jsme natočit závěr do našeho vlogu, takže... Jsme někam prostě nutně jet zase. Zase jít někam na Madeiru lidi, pojďme na Madeiru. Teďka jsme jeli do dalekého Pelhřimova. Znova se opít, protože jsme ho v té době měli málo toho alkoholu. Takže děkujeme, že jste nás sledovali, byl to legendární vlog tohleto. A konec vlogu. Děkujeme. Z redakce Hujerovi. Aha, tak Hujerovi nebo Hujeru? Hujerovic. Necháme to na příště. Čau. Čau.